Milan Čurda je asi nejznámější opilec v Česku. V roce 2005 ho proslavila nehoda fekálního vozu, po které nadýchal neuvěřitelných 8 promile alkoholu. Jak žije dnes, 16 let poté? No, podívejte se sami. Toto je Milan Čurda v roce 2005 a tak to vypadá žijící rekordman co do množství alkoholu v krvi dnes. Výborný, jednička. Milan Čurda se stal alkoholovou celebritou před 16 lety. Dnes žije tady v karavanu bez vody a elektřiny. No a ne, takže když to zjednoduším, ty jsi se teda dostal do nějaký exekuce a tu garáž ti zabavili. Ano, ano, za 200 tisíc. Že to vydražil. Nepůjčoval jsem si to od něj, žádný 6200 a nic mě nepřišlo, že bych někomu dlužil, že bych to měl splatit. Takže z tebe, Milane, se v podstatě stal bezdomovec. Úplně. Údajně si Milan vypůjčil v Praze asi 6 tisíc plus nějaký drobný. Jo? Někde jsem tu částku objevil na internetu. A samozřejmě Milan v té Praze nikdy nebyl, takže vlastně na tom letom byla založena veškerá exekuce. Milan Čurda přežívá současné těžké mrazy jen díky plynové bomby a teplému oblečení. Já jsem spal v čepici, teda spím, jo? Protože přeci jenom je zima, i na tu palici. Sporák od kamaráda, je koupený novej, tak říkal, sporák mám. Teďka jsem tam ořál tu polivku zmrzlou, co jsem měl, tak jsem to dal do chodu. Máš představu, kolik tady je v zimě, nebo teď v noci stupňů? No tak minus tady bylo. Muselo být, když to všechno zmrzlo. Pověst největšího alkoholika v Česku brání tomu, že by Milana Čurdu někde zaměstnali. On sám nevěří tomu, že skutečně kdysi měl 8 promile alkoholu v krvi. Prosím vás, to si myslíte, že bečku piva jsem takhle vzala do sebe i hodil 12, kdyby to nikdo nevydržel. Kromě alkoholu teď Milana Čurdu zahřívá odhazování sněhu kolem jeho karavanu. Doufá, že když přežije zimu, usměje se na něj štěstí, najde si práci a udobří se třeba se svojí rodinou. Pro CNN Prima News Tomáš.